Ty vole, tak já za to nemůžu, ale mě jsem poslal Eda, ty vole, no. Prý to fachá, no. Vole, prodávat bony, ty vole, to v životě nedělal, ty vole. Dobrý den, bony. Ty vole, já nevím, jak on to dělá, ty vole, jako on, ty vole, on říkal, že má třeba 3-4 kila, vole, má za den, ty vole. Já mám úplný hovno. Ty vole, tady v tom baráku, prý, vole, to je plný barák pilotů, vole, prý, vole. Ten prý, vole, má zruzeně, to, vole, to tam sviští, ty vole, tady to jedou ve velkém stylu, vole. Bony nějaký? No, ty vole, jsem tady jak zadebila, vole. Na to můžu vysrat, teď, vole. Ale ty vole, dobrý den, bony nějaký? Bony! Jsem to posadu, ty vole. Dobrý den, bony nějaký? Ne, pardon. Je čurák, ty vole. Je to samý zmrt, vole. My cizinci, vole. Dobrý den, bony nějaký? Bony! No, já nevím, jak oni to tady dělají, ty vole, jako vole. Na druhé straně, ty vole, tam jsou frajeři, vole, tam jich asi 8, vole. Klien, bony nějaký, bony. Tak tady na nástupě číslo 40 to tenkrát stalo a jsem vlastně přijel jako kluk z Pupíkova k tetě. Tady na tomhletom nástupiště jsem vylez z vlaku a přede mnou se otevřel celý svět, rozumíš? Prostě Big Beat, jako fakt jako skvělá prostě příležitost prostě být z Praze, no a tenkrát jsem bydlel u té tety, že jo, která je dneska už chudák nebožka, mrtvá a jako tenkrát jsem to viděl prostě v obrovskou perspektivu, rozumíš, kluk z vesnice přijede do Prahy a prostě vidí před sebou obrovskou kariéru, jo. To jsem tenkrát ještě ale netušil, že budu čistit prostě hajzle, že jo, že budu dennodenně ve styku s hovnama. Naši mě prostě jako začali už poslední dobu docela dost hodně srát, jako. Ale jako docela dost, jo, takže zlatá Praha, no. Tady docela jako v pohodě, mám tady kámoše. Takže ten pocit jako být v Praze není úplně jako špatný. Ale trošku se mi stýská po té fabrice, ty vole, tam tyhle ty mašiny, tam tyhle úplně v rozkladu totálně v hajzlu. No a tak tady jako co, tak tady vybírám hajzly, no, jako, ale něco dělat musím, jako, na druhou stranu. Rozumíš, dneska mám taky hovno, tyhle, já tě přijel, tyhle, to nádraží, to je furt stejný, jo. To je pořád stejný nádraží jako tenkrát, tyhle, tady se nezměnilo vůbec nic, akorát tyhle chodí tady benga taky pořád, ale tentokrát v modrých uniformách, tenkrát to bylo jinak, tyhle. Ty vole, to je naháněčka, tady to vůbec neznám, ty vole, u nás je prostě pan Valen Otománek, ty vole, to je jediný policajt normálně v naší ulici, vole. A tady, ty vole, tady se nemůžeš hnout, kam ty vole vlezeš, ty vole, nějaký problém, ty vole. To by si furt čuměl, ty vole, tady prostě, hlavně tam je zase zrovna Bengarou, ty vole, jsi posral z nich, ty vole. Já nevím, ty vole, či to netoč, ty vole, nebo ti řeknou, ty vole, že to, že děláš nějakou protistátní činnost zase, ty vole. A teď ty vole, já nevěděl, kde ta teta bydlí, ty vole, já to tady hledal, ty vole, asi vole, normálně půl dne, jsem se vyptával, ty vole, kde to je, kde ta ulice, vole, kde jsem se posral. To by si se, ty vole, normálně posral. Ona má frajera, ty vole, kdyby měla jednoho, ona jich má asi 8, ty vole. Že mi tady, ty vole, zase benga, ty vole, to je fakt, ty vole. Dneska už je to prostě všechno minulost, vole, prostě rozumíš, tady máš, hele, bistu. Normálně Tomáše Garrigua Masaryka, no tak tenkrát to prostě nebylo možný, jo, tenkrát by tady byl možná Husák, ty vole, s Gottwaldem, jak se tady cucaj, vole, jo, rozumíš, vole. Říct nějak jednu věc, bydem tady nahoře ve druhém patře, vole, u tety. Ty krávo, to je mazec, ty vole, chrapou ve skříně, vole. To musíte představit? To připadá, jak on mají hovado tam, ty vole. Ty vole, já jsem někdy nechal ty Sparty, ty vole, kurva. Po revoluci jsem ještě pár let dělal ještě prostě jako na OPBH a Verbinský, kde je mu konec, to vůbec netuším, jako jo. Poslední, co vím, tak, že se snad koupil nějakou trafiku a pak jako se po něm zlehla zem, jako to netuším, co se s ním stalo. To je v prdeli, vole.
zastavila zase benga, ty vole. Rozumíš, ty jsou všude, vole. Teď ty vole cigára, já jsem si koupil normálně teďka, ty vole zase z party, vole. To mě teta zabije, vole, když to zjistí, vole. Mami tam chodí furt normálně šacovat, vole. Má, asi furt tam má nějaký šamstry, vole. A ty kluci, s kterýma jsem prostě tenkrát dělal v té kapele, že jo. To byla éra prostě toho big beatu. Už dneska není, viď, dneska prostě jdeš do klubu, tady prostě techtle mechtle, nebo jak tomu říká, a vlastně ta mládež dneska už to je hovno, ale my jsme tenkrát byli jako fakt jako spojený prostě s těma špičkama. My mě taky tenkrát lámali prostě, abych šel do politiky, jako jo, jenomže musí to představit, ale čistí hajzly, vole, a potom bude dělat na hradě, vole, aby musel být debil akorát. Takže jsem začal psát knížku a píšu knížku o tom, vole. To je jediný, co můžu dneska dělat, pro to udělat. Víš co, jako ten život, vole, když přijdeš k Jelínkům, vole, to je úplně jiná dávka, ty vole. A jsou ty frajeři, vole, víš co ti řeknu, vole? Když tam chodí Magor, vole, Jirousu, vole. Ty vole. Rozumíš, to my jsme u nás neměli, tam ta vesnice, tam se potkal maximálně Pepu Bláhu, ty vole. Prdeli, vole. To je jiný život, vole. Ta knížka se jmenuje Sametový let číslo 89. Projevil o tom zájem nějaká dánská společnost, která to o tom chce natočit film. Takže teďka píšu tu knihu a tak jestli se to podaří nebo ne, to já teďka ti v tuhle chvíli ho to neřeknu. Jako nevím, že. Je tady celkem klid, hele, to se benga, ty tady jezdí půl, ty bacha. Z těch syčáků zavřel akorát Štěpána. Možná. Pak bym, že prostě odsoudili tu prokurátorku tý Milady Horákový, vole, to je celý, vole, stará babka, vole, to se na ní nemou hovno. Ty vole, dneska jsme chtěli s kapelou kšef, ty vole, to je zase, ty vole, zaplat tam, že si můžeme zahrát, ty vole. Hrajem, ty vole, na nějaký svatbě, ty vole, zase, ale a ten si říkal, vole, hlas, ty vole, ale bude tam Magor Jirous, vole. Ty vole, to bude kritika, ty vole, zase jak svině. Ale na ty národní třídě, ty vole, tenkrát to jak to skončilo, veď, oni furt byla nějaká fáma, že prý jsem dechnul. Mě furt naháněli ty vole 3 dny benga, ty vole, já jsem toho měl tenkrát plný, docela plný koule, jo. Takže jsem se tady ty vole seznámil, vole, s zvukama, vole. Ty mají něco, rozumíš ty palici aspoň, vole, tam u nás ty vole, tam ty hlavy mají nasráno. Ty vole jsou vole, všechno pepiny, ty vole, z fabriky, rozumíš? Ne, ty vole, každá ty vole, víš, co mi řekla jedna krála, ty vole. Ona vyplňovala videák, vole, napsala a ptala se mě, kolikát je její měsíc, vole, říkám 13. ty vole, a ona to tam napsala, ty vole, ona je fakt vygumovaná, ty vole. No ale hele, prostě, co ti o tom mám říkat, ty vole, to všechno jste viděli v televizi, veď, furt nás, vole, tam řezali pendrekama, ty vole, zmrdi, vole, rozumíš, bílej čepičkách, vole, a jsme potom, ty vole, se uklidil, já jsem tenkrát, vole, na té národní přídělání vlastně skoro nebyl, já jsem tam byl, ty vole, všeho všude asi, vole, 10 minut, protože jsem tam nesl ten kýbl hoven, že jo. A oni s to udělali, vole, že mi tam, ty vole, že mi tam prostě popravili, ty vole, jako pravda, že se to tam potom zvrhlo, ale... Mě tyhle furt dali ve sklepě, ty vole, tam ty kluci furt tam něco točí, ty vole. Furt tam tvoje tisknou sračky, vole. Já mám docela strach, ty vole, na jednu stranu, tak zadlá fabrika, vole. Tam jsem, vole, se oddělal, vole, moje osmičku a šel jsem do hejzlu, vole. Tady, vole, přijdeš do Prahy, ty vole, chceš si koupit normálně cigára, vole. Sparty, vole, u nás stojí osmičku. Myslíš, že stojí tady v hospodě, vole, 10 korun? Nebo padly, ne, ty vole. Posrali už tady, ty vole. No, ale zase říkám, Praha je Praha, vole. No, to bylo zase benga určitě, ty tady těch hod, no, to říkám, vole. Ale vole, ve finále já jsem tam pak nebyl, já jsem šel hned do prdele, že jo. A tam se tam řezali do rána, ty vole, pak to byly plný noviny, vole, a bylo to, vole, celý převrat je hotový, že jo, vole. A dneska už nikdo neví, vole, prostě, že ten převrat vzniknul vlastně díky, vole, nešťastný, no, náhodě, že jsem tam já, vole, debil, vole, vylil, vole, na to jedno kokota, prostě, vole, hovna, že jo. No, Jirka má nějakého známého, ty vole, pilota, takže jsme se dohodli, že normálně, vole, někde prostě po těm letištěm, vole, tam mají nějakou, vole, tajnou, vole, slezinu. Že by to chtěli, vole, že by chtěli drhnout, vole. Tak já půjdu s nima, viď, ale ty vole, jestli tam to dostaneš tohle video, vole, no to tvoje pojebanou VHS-ku, ty vole, někam ven, tak ti upozorňuji, ty vole, že zavřu mě, vole, tebe, vole, moji mámu, vole, všechny, vole, normálně naše příbuzní, vole, kamarády, vole. To je na píču všechno tady. Někdo dneska neví nic, ty vole, jako už to, jako to všechno zapomenutý, koho to tady zajímá? Koho, vole? Ukaž mi tady, zastav tady nějakýho, vole,
zajímavá z toho tady? To, co se stalo, vole, normálně o 17. listopadu, zajímá to paní? Nezajímá, vej, vole. Na tebe sarou všichni, vole, je to úplně uprdele, hlavně prachy, vole, prachy, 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 vole, a dneska si ani, vole, ty lidi nechtějí ani ty, vole, ty hajzly nechají vyčistit už, vole, jako. Takže, vole, já píšu, vole, kde byl a doufám, že snad, vole, se o tom někdo něco konečně dozví, vole.